Já jsem teda 17. listopadu nebyl na té demonstraci, protože jsem byl nemocný, což je pro mě typický, že prošvihávám ty nejdůležitější okamžiky. A ani 18. až 19. a to, ty demonstrace byly každý den a já jsem na ně rád chodil, byl jsem šťastný odpoledne. Chodila na ně samozřejmě i moje maminka, myslím, že i otec, ale s maminkou jsme to pak doma probírali. A pak přišlo 21. nebo kdy, kdy se objevily takové zprávy v novinách, že generál Václavík řekl, že armáda je tu hlavně od toho, aby hlídala socialistické zřízení. Tím nám dal takový malinko nenápadný vzkaz, že možná zasáhnou. A druhá věc je, že taky hledá lidi v armádě, kteří by byli schopní obstarávat média a podobně, to si pamatuju. Maminka mě zavolala, jestli bych se u ní na chvíli doma nestavil, tak já jsem přišel a ona řekla, že mě chtěla říct, že mám dvě malé děti, to jsou ty starý muži tady vedle mě. A že by nebylo dobrý, abych chodil na ty demonstrace a riskoval něco, protože se nedá vyloučit nějaký ostřejší zásah a případně střelba nebo něco takového. A já jsem jí řekl, že má svatou pravdu, že přesně na to jsem myslel, ale že jsem si přitom zrovna tak uvědomil, že ona jako paní, která už je vlastně v důchodu, by taky neměla chodit na tyhle ty akce, protože tam hrozí nějaký ostřejší zásahy, případně i ty vodní děla nebo něco. Takže jsem jí chtěl poprosit, aby stejně jako já zůstala doma. Maminka řekla, že přesně s tím souhlasí a že když já budu doma, i ona bude doma. Oba jsme se ubezpečili, že budeme doma. Já jsem šel domů s tím, že hned se krátce rozloučím s chlapečky a půjdu na demonstraci, protože bych si nikdy nepřestal vyčítat, kdybych na ní nešel. Šel jsem na demonstraci odpoledne, tam to proběhlo dobře celkem. A když jsme odcházeli večer domů, tak u Melantrichu nám rozdávali zadarmo, se pamatuju, svobodný slovo, ten výtisk, co vyjde ráno. A já jsem si teda ten jeden výtisk vzal a on vypadal takhle. Ten jsem dostal do ruky a když jsem si to zvětšil, tak tady ta paní, to je moje maminka. Nedodrželi jsme to ani jeden, ale já jsem pak argumentoval tím, že jsem celá máma. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Je tady pan Odvárka? Je, výborně.